Tak právě takto zdokumentovali žáci 8. a 9. třídy z Dubí šikanu ve svém filmu. Snímek vznikal v prostorách základní školy a nyní ho žáci ukazují dětem z prvního stupně. Cílem má být upozornění na problém s názvem šikana. Autoři filmu se nebáli zajít až tak daleko, že závěr snímku je zahalen v hávu smrti. Chtěli jsme tím trochu zabránit tím filmem, protože vlastně ve všech filmech, které se natáčí o šikaně, tak tam je většinou zdůrazněný to šikanování, to jenom jak ho tam zmlátí a na konci je většinou jenom nějaký ten úraz a to právě mně přijde, že to je špatně, protože většinou to úrazem dopadnout taky nemusí. Může to být jako tady zrovna nehoda, jak na tom našem filmu, taky nechtěně ho vlastně propíchli a neudělali s tím už vůbec nic, i když to bylo nechtěně. Děti z prvního stupně se zatajeným dechem shlédli celý film a na řadě z nich byl vidět strach. Většina z nich si teprve při projekci uvědomila, jak velký problém může šikana ve škole být. Mně se nelíbí vůbec nic, přímo jsem si skovala, protože jsem si toho moc bála, moc se mi to nelíbilo. Nelíbilo, jako třeba mlátili nebo ho bodli a... Setkal ses ty sám někdy s něčím podobným? No, setkal, ale ne s tím bodnutím jinak, jenom mlácení. Žáci 8. a 9. třídy ze základní školy v Dubí 1 podle svých slov už nyní chystají další filmový počin. Po šikaně se chtějí zaměřit na drogovou problematiku. Karaošen, televize i Teplice.